Vor der Kaserne, vor dem großen Tor, steht eine Laterne und steckt sie noch davor. Dort wollen wir uns wiedersehen, bei der Laterne wollen wir stehen, wie einst Lili Marleen, wie einst Lili Marleen. Zaspívala nám Marlene Dietrich. Ahoj, tady je hráč Mikeš, vítám vás u dalšího dílu. Tentokrát to bude o Marderovi dvojce. Můžeme si teda říct takový to malý garážový povídání o tomhle stíhači Yukinamedo Tech 3. Nachází se na třetím týru z Lichtaktora, cesta na druhý přes Penger Jägera a pak Marder 2. Penzer Jäger, ten jde na ránu, Marder 2, ten jde na 2. To určitě sami poznáte, že stačí one shot na Penzer Jägera, když to Mardera stáhnete na 0, na 2 rány. Ovšem i Hetzer pro tenhle stíhač není žádná překážka. Štuk 3 taky ne, spíš je ku podivu hodně měkej. Matchmaking má takovej, že chodí max do tieru 5. Takže docela solidní matchmaking. Maximálně potkáte KV1 nebo Penzer 4. A nebo USA ekvivalenty jako M4 Sherman. A podobně Wolverine. Myslím si, že je to nejlepší stíhač TDčko na třetím tieru. Způsob boje praktikuju být hodně tight, schovaný a spotovat před sebou nepřátelé a ty pak odstřelovat z dálky, aniž oni by nás viděli. Takže prostě klasický TDčko na tomhle tieru a s tímhle gunem hrozně, hrozně účinná věc, kdy většina lidí na těchto nízkých tierech hraje kamikaze styl kolikrát, takže ani nebudete někdy stačit nabíjet. Takže doporučuji na těchto nízkých tierech hrát tak, že nestojíte proti 15 hráčům, ale stojíte rovnou proti 30 i proti těm svým, který prostě toho ještě nemají tolik odehráno a podobně. Takže určitě snažit se být včas na správném místě, to znamená za začátku vždycky být na té bázi, hezky to tam krejt, protože než se nadějete, můžete být 8-0, takže pak máte opravdu o zábavu postaráno, takže když je potřeba tak útočit, když je potřeba být zpátky, tak prostě se vracet zpátky. Tenhle tank je docela rychlý, stíhač je docela rychlej, má maximálku 40, kterou dosáhne docela rychle. Takže, jak říkám, být kruce, když je to potřeba, opravdu hrát sám na sebe, nespolíhat na druhý. Podíváme se na vybavení. Vykneme na servis. Co tady máme? Střílím jenom APčkama, Hčka nemají cenu. Takže APčkama mají dobrou, velice dobrou průraznost. I damáž. Skoro srovnatelnou s Penzer 4. Dále vozíme malou sadu nářadí, když je potřeba něco opravit, anebo jsme treklí a potřebujeme se rychle zpátky dostat do boje. Malá lékárnička, klasika, tu málo kde avšak potřebujete. To samý hasičák, většinou požár je pro vás smrtelný a za druhý tenhle stíhač moc zrovna nehoří. A i kdybych chytnul, tak myslím, že je to konečná. Skilly na posádce. Mám tady na velitelovi, jak říkám, u všech první tří podle způsobu boje, všichni maskování, žádný opravy, maskování šantřem, tedy dál tady mám tutora, ale ten jsem se brzy rozhodnul, nebo už jsem spíš tak rozhodlej, že ho vyměním za ostříží zrak a dál pojedu všechny tři na bratry ve zbrani. Dál tady mám skill kanonýr, který by měl dělat kritický zásahy
jako zranění posádky a vyřazení nějakých modulů, což se hodí na Panzer 4, KVčka a podobně. Dál teda taky Biaskill. A u řidiče určitě ten skill otáčení docela to pomůže, což každý pozná, až se ho bude snažit útočit BT2 nebo podobně. A pak dál teda taky Biaskill. To by bylo k posádce. Vybavení vozím nezbytné bino, to je 100% volba. Skoro na každého stíhače bych řekl. Dále optiku. To z toho důvodu, že když ke konci hry je potřeba vjet proti těm pár enemákům, je potřeba je naspotovat. Samozřejmě máte luxusní dohled 400 metrů plus nějakých 10 plus nějaký ostříží zrak třeba, takže myslím, že se to vyšplhá na hodně, hodně vysokou úroveň 450 metrů. Když zapnete bino, tak máte 500 fleků. Takže optika, volba, když se jede dopředu, tak potřebujete mít právo a možnost první střely. Což je často rozhodující, když tyhle všichni tanky na nízkém téru jdou maximálně na 2-3 rány. Dál vozím maskovací síť. Jednoznačná volba podle způsobu boje. Potřebujeme být nevidění, takže jednak expíme tu posádku maskování a za druhý teda vozíme maskovací síť. Co jsme si říkali, rychlost 40, velice dobrá věc u tohle tanku, rychle se otáčí, když to podpoříme s tím skillem profík, tak je to opravdu znát a pomáhá to hlavně. Samozřejmě dohled 402 metrů po všech těch upgradech a vybaveních určitě bude 500 s binem, když zapnete. Tank máme, stíhač teda, furt říkám tank, ale je to stíhač, prostě rozumíme si. Máme ho v maxu, jak jinak. Plusy, teda určitě rychlost, pohyblivost, určitě to dělo, který je na svůj tier hodně luxusní, rychlopálný, má průbojnost, má damáž, ale je mírně nepřesný na větší vzdálenosti, takže je to něco za něco. Dělo trpí na různý kritikály za nulu, za průstřely za nulu, a to hlavně do těch Panzer 4 a KVček. Mínusy, je to papír, ale to se tady dá čekat na těch tierech, jak říkám, dá vás každý na dvě rány, proto nevolit ten kontaktní způsob boje, ale hezky si počkat zádu, hezky spotovat a všechny dávat. Mínus určitě vysílačka, která nemá ten dosah velký 300 metrů, což znamená, že kolikrát nevidíte na mapě žádný friendly, ale není to tím, že by všichni umřeli, ale prostě nemáte na vysílačce, tudíž na mapě, takže kolikrát se to i sám teď po několika x hrách zděsím, ty oni všichni umřeli, musím jet zpátky, ne, není to tak, je potřeba vždycky uknout nahoru na to score, který prostě říká, že tam ještě nějaký friendly jsou, ale jenom prostě nejsou na vysílačce. Můžeme se podívat na statistiky. Marder 2, 374 bitev, zničeno 887 enemy, 67% vítězství, efektivita 68% střelby, což je docela dobrý na to, jaký to dělo je a není. Mám tady ocenění 5 halonenových, 1 bolterovku a 1 kolobanovu, 23 válečníků a ku podivu i 23 odstřelovačů. Ale to je spíš způsobeno hrou, kde se doslova někdy i haluzové střely docela přilepují na enemácký tanky. Ale funguje to na obě strany, takže proč ne? Takže co říci závěrem, určitě je to jeden z nejvíc zábavných tanků ve hře. Prakticky když se jede na Jáčtigra, tak se XP stylem, že skáčete z jednoho tanku na druhý, abyste tam byli co nejdřív. A dost často po dosažení toho Jáčtigra, nabrání nějakých bojových zkušeností a podobně, se právě hráči vrací k tomuhle super stíhači, který když už máte nějaký skill a samozřejmě nějaký ty kredity na výbavu,
dělá z něho docela hodně dobrý stíhač. A hlavně je to zábava a o to by při tom hraní těch tanků mělo jít především. Tak, nevím, co by mě ještě tak napadlo říct. Určitě jde o to zvolit ten správný způsob boje, ten tank je papír. Proto říkám, expíme posádku v neviditelnosti, v maskování, další skilly podpůrný, tady už vidíte, že budu otvírat třetí, takže to bude docela už opravdu pohoda. Bino, optika a maskovací síť, střílet APčkama, samozřejmě dát si ho do maxu a stavět se na ty správné místa. Ten dohled je opravdu, když budete stát, tak máte 400 metrů, ostřízí zrak 420 a s binem a optikou dáte dohromady 500 a to prostě na těch nízkých tierech nikdo nemá. To je jeho velký plus. Myslím, že to je snad tank, který má takhle v základu nejvyšší možná dohled. No. Takže nyní se podíváme na 4 replaye. Omluvte zvuk mikrofonu u toho čtvrtého, kde to v závěru prostě nějaký technický problémy byly. Takže ten závěr je trošku předabovaný, protože to se prostě nedalo poslouchat. Takže snad se budou replaye líbit a rozhodně zkuste tenhle super stíhač. Tak si můžeme prohlídnout první replay. Tentokrát je to Reinberg. Což je městská mapa, ale dá se tam dobře zahrát s TDčkama. Tady vidíme, že většina jede doprava, tak jsme se toho snažili pojat trošku netradičně a jet s Marderem do města, kde přece jenom těch tanků nejede tolik. Protože doprava opravdu jelo spoustu našich, takže bylo zbytečné tam jezdit. Takže první naspotovaný. Poškodili jsme jejich pancíř. Nepřátelský tank zneškodněn. To je taková ukázka, že i s TDčkem na nízkým tieru, anebo obecně, že i s TDčkem se dá zahrát dobře i ve městě. Jenom se to prostě musí s citem a opatrně, protože ten kontaktní boj není zrovna pro nás žádoucí, když vydržíme docela dost málo. Poškodili jsme jejich pancíř. Takže opravdu držet se spíš trošku zpátky. Pravo header. Teda se osmička vyjela. Nepřítel zasažen. Taky to dáváme pořádně sežrat. Pěté 28. Máme je. Tady vpravo header už na nás, dalo by se říct, že mířil. Ještě naštěstí jsme ho včas zaregistrovali. Nepřátelský tank zničen. Nyní už konečně vyjíždíme, protože ten hezer sebe fixovat na toho luše, takže se můžeme se mu v klidu věnovat, aby nás nějak atakoval. Tvrdě jsme je zasáhli. Tady se buď netrefil do mě, anebo prošla střela skrz. Další, to je 18. Nepřátelský tank zneškodněn.
Jdeme se podívat, co kde je a není. Vidíte 8-3, už prakticky rozhodla bitva. 7-3, tam byl nějaký tým, že asi. Takže teď už je to. Kdo si co urve. To je 28, bohužel zajela. No ale naštěstí je tady ještě jeden hedzer. Tvrdě jsme je zasáhli. Máme je. Tady to teda nerozchodil. A teď už bude myslím konec bitvy, tak to můžeme trošku urychlit. Konec. Takže taková ukázka, že dá se zahrát i ve městě, de facto na Rheinbergu. Tady z té strany určitě bych za jiných okolností jel doprava na H0, tu pravou stranu z dálky odstřeloval do města, by mě nenapadlo nikdy jet, ale jelikož těch našich friendly tam jelo docela velké množství, takže jsem volil postup do města. Kdybych začínal na jedničce, tak jednoznačně A6, A7, A8 tadylec a odstřelovat tenhle perimetr. Což je tam velmi dobrá pozice, opět je to takový snajpování z dálky, přesně to, co nám vyhovuje, nejsme vidění a vidíme. Takže 4 killy, 2 poškozený a 2 detekovaný. A odstřelovač. To bylo za 13 výstřelů, 12 zásahů. Dvojnásobek 2160, 14 000 kreditů. Druhý replay s Mardrem. Tentokrát budovanka. Nejdem klasicky do lesejka. Aby jsme moc nebyli vidění. Což je dobrá pozice, asi bych nedoporučoval nikdy jezdit jako klasický heavy a nebo podobně na střed, blbost prostě. TDčka, myslím, že potřebuji do lesejka, když tam mají tu startovací pozici. Přece jenom tam asi udělají nejvíc práce. Všem i výjimky se najdou. Takže klasicky postavíme za barák, aby jsme byli trošku chráněný. Je nám jde už. To jsme jakoby nechtěli až na podruhý. Nás trošku překvapil. Tady naslepo do té 46, která tam stojí. Nepřítel zasažen. Tak vidíte, enemáci to. Enemáci to pojeli. Dost útočně, tím kabze stylem. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Navíc jezdí jeden po jednom, takže jeden po druhým, takže ten problém. Tady další. Nepřátelské vozidlo zničeno. 3 kily za 2,5 minuty, stav 7-2. Ale ještě není rozhodnuto. Takže teď se snažím to posunout po té levé straně. Tady nás překvapí header. Bylo trošku nemilý překvapení do boku, ale asi nás nevidí. Tady střela pravděpodobně vedle. Vypadá to, že jedna do boku za 140. Dostali to. Další průstřel bez damáže a dál se nám schovala za vrak. To je 46, takže ještě se ho snažíme naspotit. By nám zkusit, ale nic tam není, tak jdeme dál, jak jsme chtěli. Potáhnu to po té levé straně dál. Spustit tu levou stranu z toho kopečka. Stav je 9-5.
Tady je naspotina B1. Tam mě bude závěr hodně štvát. Valentine schovaný, Hedzer schovaný. Nic nemůžeme prakticky hitnout. Takže se rozhodneme ještě to poposunout dál na tu levou. Což se ukázalo jako taková menší chyba, protože ke konci hry budu potřeba na druhé straně. Ale to jsem nečekal, že mý hráči jsou takový lamáci. Takže snažíme se binem opět naspotit jejich base. Jsou tam ještě dvě artky. Penzer 2 spotla. Tvrdě jsme je zasáhli. Dole. My si všímáme Valentína, který po nás vystřelil, netrefil. A už nám někdo kepuje bázi. Valentína nemůžeme přes vrak Martra 2 trefit. Teď už konečně je palebný. Palebný boj. Pořádný zásah. Takže teď je to taková přestřelovaná. Tvrdě jsme je zasáhli. Všem, někoho máme v kepu. Poškodili jsme jejich pancíř. Už má nakepováno skoro 40 bodů. Jak tady vidíte, tyhle ty dva joudy, Panzer 38T a Sturmpanzer, který jsou tady, tak se nedokážou hnout na tu bázi a pomoct. Tady při přeježdění zpátky na bázi, samozřejmě nám tady vadil ten Valentine. A mám tě. Vidíte na kepovanou 60 a oni dva se prostě nemůžou hnout. Zasáhnout. Prakticky zrušit to kepování, ani naspotovat nic. Musím se přiznat, že jsem byl vynervovaný na nejvyšší míru. Teprve teď Panzer se rozjel. Tom Panzer spíš spotnul tu B1, takže... Poškodili jsme jejich pancíř. Konečně... Nepřítel zasažen. Ano, snížili ty kepovací body. To bude bolet. A stal se zázrak. Najděte další cíl. Takže... To bychom měli Murovanku určitě po naučení nikdy nespolíhat na druhý, protože... To naše Panzer 38T určitě neměl nahráno. Dost bitev, prakticky stál pár metrů od báze, nemohl tam jet, naspotit nic, udělat. De facto ani vlastně podle mě ani nevěděl, co se děje. Takže máme 6 killů. 3 poškozený, 2 detekovaný, 22 výstřelů, 20 zásahů. Hrdinové bitvy, válečník, odstřelovač a obránce. Zkušenosti dvojnásobek 2600 a kreditů 20 000. Vítám vás u třetího replaye s Mardrem. Tentokrát je to mapa Pouštní řeka. Je to tak. A s Mardrem, potažmo s kterýmkoliv terečkem, se snažím bejt na té bázi ze začátku určitě. Takže když ze dvojky, tak v tomhle perimetru. A když z jedničky, tak určitě tady. Takže si to můžeme zapnout. Vyrážíme! Vidíte los docela... Jsou tam prostě nějaký pětky, ale to pro Mardra není rozhodně nějaká přítěž, spíš výzva. Takže jedeme nahoru, nejlépe někde skrytý za kámen, přece jenom má nějaký arteny, a nebo se postavit do křovíčka, zapnout binu, síť a spotovat. Vidíte, naši hráči spíš jedou tou pravou stranou. A
Máme prvního spotlýho, ale bohužel za horizontem. Další N4 ve městečku. To se budeme snažit soustředit. Tady si jíždí Bizon nebezpečně blízko. Tady si můžete udělat nějakou představu o přesnosti, nepřesnosti toho děla. Dostali to. Panzer 4, když střílím s Marderem buď do ní nebo do KVčka, tak Panzer 4 rozhodně je měkčí než KVčko, aspoň v tomhle updateu. Tady nám krásně jede štuk. Tady nevím, kam ta střela letěla, asi zmizela. Máme je. Škoda, dělo trpí opravdu na průstřely za nula. Trpí na to mizející střely. De facto, když máte tank přes celý zaměřováč, tak stejně střela někam zmizí, kdo ví kam. To v bitvě 2-6, 3-6. Ale se snažíme střílet z dálky, snipovat. To bude bolet. Tvrdě jsme je zasáhli. To v bitvě 4-8. Když to vypadá na těžký debakl. Dorazili jsme ho. Panzer aus Ačko to nepředstavuje pro tohle dělo žádný problém. Panzer 4 občas něco dingne, hlavně pokud to jde do věže a podobně. Vedlo se, budeme snažit naspotit tu levou stranu. To bude bolet. Pořádný tady zásah. Jsme dostali zásah. Dorazili jsme ho. Naštěstí si ta střela šla hodně shaderem, ale nakonec přece jenom se přilepila. Tady zezadu nás atakuje Sučko 85B, mám tušení. Což je docela problém, klikám na mapu, aby prostě se ty artky otočily, že tam je tank. Však je nedbají. Vidíte, je to papírový terečko, to naštěstí se soustředil spíš na ty artky, než na mě. Jdeme dál spotit. A jsme si všimli toho Mardra, který už je sice dole, ale... Jede tam ještě jeden. Po tenhle. To bude bolet. A je dole, stav bitvy 11-10. To je 28, co jsme ji předtím hitli. Nepřátelské vozidlo zničeno. Už je taky down. Vidíte, dá se krýt spoustu. Odsaď všechny prakticky příjezdové cesty a šikovný hráč z toho dokáže náležitě využít. Opět někdo přijíždí, jenom těžko říct odkaď. 12-10, rozhodnu se tedy jet na průzkum, nemám co ztratit, 7 kilů mám, očekávám, že i kdyby jsem padnul, tak by to snad už i beze mě nějak uhráli. Tady to asi můžeme zrychlit mírně.
máme spotlý kávečko. Tam káve jedna hodně dinga, ale když je z boku, tak určitě není takový problém. Do boku prochází velice dobře. Tvrdě jsme je zasáhli. Máme je. Nějak to reload je něco přes 4 sekundy. Je po nich. Najděte další cíl. Vydal 8 kill na účtě. Jedeme dál, jsou tam dva tanky, grill a... Takže se snažíme vjet na kopeček a naspotit tu jejich bázi, dohled určitě na to nějaký máme. Nikde je nikdo. Můžeme asi zrychlit opět. Je 28, ale za kamenem, takže jedu dál. Tam už naše KV jednička masíruje jejich bázi. Artky nám pomáhají. 28 je dole, zbývá grill. Teď už prakticky jedu rovnou na bázi. Spotlej grill. Snažím se vyjet kopeček, abych se ho snažil zasáhnout. Nepřátelský tank s ležitěm. Dost lucky shot. Lucky shot, byla vidět sotvaná čtvrtka tanků, ale když to jde, tak proč ne. Takže rezumé. 9 killů, 1 poškozený, 4 detekovaný, 28 výstřelů, 25 zásahů. Hrdinové bitvy válečník odstřelováč, s tím, že jsem ještě dostal Halonenku a Bolterovu medaili. Zkušenosti 4400, dvojnásobek, kredity 28 000. Vítám vás u posledního čtvrtýho replaye, mapa opatství. Když jedu s Mardrem, potažmo s jakýmkoliv TDčkem, tak snažím se jet ať už z jedničky nebo ze dvojky dolů do průsmyku, váží samozřejmě na počtu artin, když jich je hodně, tak radši ani ne, radši na bázi, ale snažím se vždycky jet na C8 ze dvojky, anebo H8 z jedničky, se dá hezky spotit ty přijíždějící tanky, ostřelovat je z dálky, zároveň spotíte po artiny. Mimochodem tahle hra bez arty, říkám obecně, je to asi nejlepší volba pro té hryčky. Buď ve hře jsou silné arty a v jiném počtu, tak radši zůstat na bázi. Protože budete po spodnutí cíl number one. Tak to vypadá, že tam asi nikdo nepojede. Churchill. Dostali to. Tak já, ale ta BT7 to najlepší. Neprošla skrz. Určitě Churchilla dostanu. Bylo velké plus v této bitvě. Vezmeme-li v potaz, že je to tank prakticky na topu. Nepřítel zasažen. Poškodili jsme jejich pancíř. Naštěstí dobře tracknutý Churchill, že bude vidět zadek tanku. To bude bolet. Jak vidíte, to dělo lítá to opravdu nepředvídatelně, ale s tím už se prostě počítá. To dělo má penetraci dobrý damáž, ale je prostě nepřesný. Podání nějakých kritikálů za nulu, průstřelů za nulu a mizejících střel. To každý dohraje Mardra, tak si na to stěžuje, ale vyřadili jsme je. Co s tím dělat, no. Takže Churchill dole.
Naštěstí se nám ho podařilo zničit dřív, než stačil přejet, a ještě byl naspotovaný. Teď projíždíme dál, můžeme to zrychlit. Stav bitvy 5-8, už asi za tohle stavu jsem se měl vracet. Otáčím to zpátky, ale nečekaně za mnou. To je 82. Zasáhli nám pás. Z nepochopitelných důvodů střílí hé municí. Takže se vracíme zpět, snažíme se ji naspotovat. A hlavně zabít. Má fakt hraje municí za 9. Najděte další cíl. Prakticky teď jsme treklí, nemáme opravy nic, takže musíme čekat hodně dlouho. Pás je opravený, jedeme dál. Prakticky rozhodující prvek bitvy, tato je 82, kdyby měla AP náboje, tak by nás asi dostala. Stav bitvy 80. Vracíme se zpátky na bázi. Kdyby nás a ta 82 jaka dostala, tak by byla asi rozhodnutá bitva a nestalo by se to, co by se teďka stalo. Ale dobře pro nás. A za druhý zase dobře, že ta 82 tam byla, protože bych asi nechtěl, kdyby až teďka vyjedu nahoru, aby se nám objevila za zády. Takže jdeme zpět na bázi, součku 76. Můžeme se zastavit, zamířit. Opravdu 8-12, je to přesila 3 na 7 tanků. To bude pole. 76. Je dole. Najdi nám další cíl. Jedeme úplně na bázi, protože se to tam valí ze všech stran. Penze 3A vlevo, penze 38, to je 46. A ještě enemy murder se 4 kilama. 46 o nás ani netuší. Je po nich. 14, jsem sám. Sučko 76 přijíždí. Už mě překvapil. Máme tu ten, aby nás neobjel. Přece jenom byl na ránu. Tak to hlavně hodně ulítlo teda. Sučko 76, ale vidí Marder se 4 kilama. Tady už je vidět, že je to hodně nebezpečný soupeř. Jak tak koukám, tak jsem byl opravdu v téhle bitvě hodně lucky. Kdyjeme si levou stranu, přece jenom tam jsou ještě dva tanky. Penzer, dvě Penzer, House A. Spotíme Mardra, ten je trošku víc vpravo, než jsem hodně koukal. Mardr dole, ale byly nám tři HPčka. Teď ten si ani nevšimnul, že máme rozbitý dělo. Čekáme tady obchvat od Penzera trojky Ačko, ale ten je za náma, ku podivu. Ještě do teďka nevím, že jsem měl rozbité dělo. Snažíme se na něj vjet, přece máme 3 HPčka. Udělal první. A teď nás dingne, nevím, jestli jsem byl hodně lucky, anebo prostě to jejich dělo je hodně shit. Očekáváme poslední tank, Aus Ačko. Musíme hrát opravdu opatrně. Tady nám někdo píše, že AFK bitch is at our base. Takže vypadá to, že ten Z3Ačko je AFK na jejich bázi. Rozhodně nemá smysl, pokaždý, když tohle někdo napíše, tak možná, že vás chce jenom prostě nějak zvyklat, abyste začali hrát trošku. Takže když to někdo napíše, hrajte tak, aby jste hráli na 100%. Může to být lest. Může to být lest a pas. Jsem se s tím mnohokrát setkal. Teď
nicméně vyjedem na bázi, nic už nám ani nezbývá. Remízu nechcem. Čiž máme 8 killů. Takže pohle jsme připravený, že nás Ačko někde na nás vykukne a zasadí nám poslední ránu. Jedeme na bázi, buď kepnout, alebo se ještě s ním zabít toho Penzra. Budeme to teda zrychlit. Penzo 3 skutečně na bázi AFK. Najdeme si do kepu, zamíříme. Dostali to. Dáme si ho. Už na ránu. Teď nevím, jestli jsem tenhle replay vůbec vám chtěl ukazovat, protože tohle to je počítala. Nechci to tak říct, vyňárna, ale pokud to hra umožňuje a navíc mě to přišlo takový jako odměna za těch 8-9 killů. Prakticky vykillovat celý tým sám. Vidíte v našem týmu dalším jádrem a taky 4 killy, že mádři tady dali 12 killů, 15. Takže Penzo 3 AFK, i kdyby teďka naskočil do hry, tak jsme pojištění, že je prakticky na ránu, nemohl by nic udělat. Takže nyní to dokepujem. Jak se objeví nepřátelská základna obsazená, můžeme dát svůj 9. kill. Už taky tak činíme, kolikrát se dá ještě po kepnutí hodně střílet. Někdy 2, někdy dokonce i 3 rány, tak to využívejte, tyhle ty zásahy všechny se počítají. Takže se můžeme podívat na rezumé. 9 killů. 24 výstřelů, 20 zásahů, obdrženo 6, což je ku podivu hodně. Zkušenosti dvojnásobek 3300 a kreditů skoro 20 000. Bereme válečníka, útočníka a ještě dodám, že k tomu byla Kolobanova medaile. Takže to by byl konec 4. replaye. Zkuste komentovat to kepnutí následně s tím 9. killem. Jestli to bylo z morálního hlediska dobře, podle mě je to naprosto v pořádku. Nicméně, pokud tomu budete něco mít, tak to pište na YouTube do komentářů, nespamujte v těch vláknech, co jsou na fórech. Takže to bylo asi tak vše, příště bude, snad bude video s Artinama, opět někomu věnované. Takže tím bych se s vámi rozloučil. Ahoj a ať to střílí.